To dáme? Budu babičku. Ale ne, protože mi tu fotku zničíš. Adamku, řekni nám něco do pranice. Co je to? To. Ale co to je? Chceš rohlík? Duha. Správně. Co to je? To. Duha. Zajď do garáže z housku. Tak já jsem po jídle. Tak jdeš dělat salát. Když si pojdu. Ještě tam housku do svého talíře. Já nevím, co jako ti chceš říct, že chceš ještě becherovku, nebo... No, Nebo proč to teď říkáš? to je dobrý nápad. A ta kamera měří i na mě? No jasné. Máčko, vynikající polivku si udělala. Dobře. Dobře si tě vyšpakovala. Tak jsme Eďa udělali nějaký dobrý ksichtík. Adamku, ukaž. Dívej, my tam máme takovou knížku. Já ti ukážu, jak dělá smajlíky, jo? Jak dělá ksichtíky, jo? Je to jednoduché. Uděláš tady tohle? Ukaž. Jak se to dělá? Ukaž. Tak. A teďka uděláš tak? Jak se to dělá? No? A takhle? Ukaž, jak se to dělá. A tohle? No? Jak? A tohle? No? Ukaž. Ještě dolů. Tak. Poslední. Ještě drží dole. Ukaž, dej mamince pusinku. Umíš to? Celá pusa od špenátu. A ty to umíš? Nejde. Budeme dát číst. Tak co jsi chtěl tím říct? Dej mu, dej mu. Chceš pomoct? Jo. Video by bylo možná dobré, ale šperán by bylo úplně všude. Když se chci najít, tak mu dám dvě lžičce zleva, zprava, když mu to naberu a jdu jíst, ne? A on jako si to sám potom dá do pusy, no. A bylo to dobré? Adamku, chutnalo ti to? Dobré to bylo, ne? Jo? Maminka udělala vynikající špenatovou polivečku. Poslouchej, Adamečku. A řekni mi, co teď budeš dělat? Správně. No, ty jsi šikovníku. Takže maminka ti jde udělat mlíčko. Budeš spinkat, jo? Jo? Poslední? Chceš? Dívej. Je. Šum ho tam. Řekni je, Aďo. Aďo, řekni Musím vědět, jak je. jsi byl v obchodě, jak jsi mi furt ptal, jak se jmenuješ. Fakt? Jak se jmenuje Dávid? Jak se jmenuje Dávid?
Co jsem řekla? Kašpar, jsem mu řekla. Adamku, Řekni David Kašpar. Já jede David. No, jak se jmenuje David? A maminka řekla Kašpar, tak řekni, to je David Kašpar. Řekni. To je David Pau. Musím mu to dát. David Kaspar. Kapar říkáme, nebo Kaspar. Maminka udělá vodíčko. To je Adamek na papany, který teďka půjde spinkat. Aďo, Aďo, usměj se do kamery.